Dámy a pánové, tady je Sara Polak a vítám vás u dalšího dílu Pioneers Talks. Tentokrát s kamarádkou, s maminkou od úžasného syna, který jako já má hrozně rád vlaky a tramvaje, takže se těším na společně strávený čas s Káťou v létě, ale teďka budeme ten náš čas věnovat něčemu trochu jinému, což je mediální gramotnost, fake news, role technologií v tom, jak absorbujeme informace kolem nás. No a mým partnerem pro dnešní diskuzi není nikdo jiný než Kateřina Kimpl, která je spoluzakladatelka Zvol si info a aniž bychom se domluvili, tak máme obě dnes na sobě proužkované hadry. Kaťo, ahoj. Ahoj, ahoj, Saro. Ahoj. Zároveň moc kvituju tvoje milé nádražní restaurace v Pardubicích, včetně krásného backgroundu, to je správný, tak to má být. Od čeho ty technologie máme, než aby jsme se takhle mohli spojit. Je to tak, čas setkat v jeden čas na jednom místě je prostě moc náročný. Přesně tak, no ale ono není náhodou, to není, že bys ráda vysedávala po nádražních restauracích, i když to třeba mě osobně jako baví, to jsou zase ty vlaky, ale ty teďka jedeš z jednoho vlastně fundraisingu, respektive schůzky ohledně fundraisingu pro Zvol si info, což je organizace, kterou si založila, hrozně jedete, já jsem měla i tu čest s váma dělat jeden workshop v Brně nedávno. Mohla bys prosím tě posluchačům osvětlit vlastně, co děláte, kdy si to spolu založila vlastně a proč vůbec vznikla ta potřeba tady té organizace? To jsou tři otázky najednou. Ano, to já tak ráda, no. Tak já zkusím asi začít. Děláme, naší primární činnosti je osvěta na poli mediální informační gramotnosti. Mm-hmm. Lidsky řečeno, snažíme se pomoct lidem, aby se nestratili tom informačním chaosu, aby dokázali pracovat s informacemi tak, aby to dávalo hlavu a patu a prostě se neutopili, nenaskočili na nejrůznější blbosti, které se po internetu šíří. A děláme to skrze vzdělávání, jezdíme na školy, vzděláváme jak žáky, tak učitele, abychom to prostě provázeli z obou stran a namotivovali hlavně učitele, aby se tohleto tématu nebáli a aby do toho šli poušť. No, a začalo to kdysi dávno tak, že když jsem ještě studovala magisterskou politologii, tak s profilací nad politický marketing, který jsem si osahala a řekla jsem si, to nebudu dělat. Tak nám tenkrát přišel e-mail, ať napíšeme motivační dopis, jestli se chceme zúčastnit nějakého předmětu. Mm-hmm. A přišlo to jiný v létě, já jsem si říkala, motivační dopis do předmětu? To tady ještě nebylo, pojďme do toho. A sešlo se nás tenkrát 9-10 studentů, z toho jednoho jsem ještě nestihla poznat ten odpad ještě předtím, než se to dalo celý jakoby dohromady. A bylo nás teda 9 studentů a měli jsme za úkol vymyslet něco, co bude mít dopad na společnost. Mm-hmm. Měli jsme na to 6 týdnů na tu realizaci té kampaně, odstartovali jsme to na konci října a pak jsme hnedka šli do DVTV a bylo to hustý a vlastně jakoby jediná, nebo tam hlavní myšlenka byla to, že jakoby byly prezidentské volby v Americe a Donald Trump versus Hillary Clinton a prostě ten informační šum, který tam okolo toho byl, tak byl prostě neskutečný. A vlastně i tehdy se začalo používat poprvé slovo fake news v podstatně větší míře. A my jsme na to začali, snažili jsme se na to nějakým způsobem reagovat i tady u nás, protože jsme viděli, že už jako tady nějaký prostě nesmysly po internetu kolujou. A tak prostě vzniklo postupně Zvol si info a z těch 6 týdnů se stává 8 let pomalu, jo. To je úžasný. Na podzim budeme mít 8. narozeniny. No mně nedošlo právě, jakože už to sahá vlastně až do té éry kolem Trumpa, protože já absolutně s tebou rezonuju, že být v politickém marketingu, chápu, proč se do toho nešla. Já jsem paradoxně tenkrát taky se pohybovala jako na té spíš technologické frontě, já jsem nikdy nepracovala pro žádnou stranu, ale právě taky jsme se hodně motali kolem jako dělání jako CRM a e-mailový komunikace a jako ta americká část naší firmy tak se starala skoro okolností
jako o Trumpovu kampaň, ale byli jsme jako apolitický, jo, takže tam prostě shodou okolností jenom, že Hillary Clinton, že oni mají interní demokratický systém, ten NGP van, a nechtěli jako externí firmy, jak si to šudlali po svým. Ale tam právě třeba bylo zajímavé, že spousta věcí se začalo svalovat jako na fake news a takový to, jako že se manipuluje s těma informacema, ale co my jsme třeba zaznamenali, že ve spoustě aspektů třeba ty republikáni a tě člověk jakýkoliv politického vyznání, tak prostě pracovali líp s tou cílovou skupinou, vlastně uměli jako líp jako cílit ten message, tak mě jenom jako zajímá, jak ty to vnímáš, jestli, jo, jako ten vývoj jako fake news, že to bylo až taky až jako sprostý slovo, jak jako za těch 8 let se to vyvinulo, jestli je to pořád tak politizovaný téma, nebo je to spíš obecně takový téma kolem kritického myšlení, chápání informací na internetu. Já to vnímám tak, že je to spíš furt o tom kritické myšlení a práce s informacemi, protože fake news a disinformace, jakože vlastně jakoby rozlišit, co je fake news, jaký je rozdíl mezi disinformacema, tak je jakoby ta hranice dost tenká a hlavně pro spoustu lidí to, spoustu lidí to zbytečně rozčuje, když se o tom mluví furt dokola a tak. Takže já si myslím, že prostě to je o tom, že se neučíme, netrénujeme to od mateřské školky třeba, prostě si vybírat, naučit se vybírat ty informace, které jsou pro nás relevantní, a který ne, který jsou jenom prostě nějaký balas prostě v tom šumu a který se jako ani nemáme šanci zapamatovat a vlastně v tom zalezení máme jako pak i problém jako rozeznat, co je prostě nesmysl a co je třeba manipulace a tak. To říkáš perfektně. Já bych se chtěla dostat jako časem v rámci našeho rozhovoru i třeba k AI, což je i téma, co jsme spolu řešili, ale než se do toho dostanu, tak ty jsi zmínila právě třeba mateřskou školku nebo to, kam vlastně vyjezdíte se Zvolsi Info do škol. S jakou se potkáváte jako reakcí na to, že vůbec existujete, nebo jako vidějí ty lidi tu potřebu, nebo přicházíte do úplně jako polí neoraných a musíte začínat jako od píky? Jak kdy a jak kde, jako hodně záleží na těch cílovkách. Do mateřských školek jsme se zatím nedostali, ale myslím si, že to je jako otázka jenom času, kdy spíš asi skrze nějaké učitelky a učitele se jako tak dostaneme až takhle jako na ty cílovce. No a jinak se jakoby setkáváme na školách, to je spíš pozitivní. Tím, že máme mladý tým lektorů a řešíme konečně jakoby praktický a bez nějakého soudícího postoje využívání sociálních sítí a vůbec toho jejich nebo informačního prostoru, kde se pohybují ty žáci a studenti, tak to je pro ně hrozně fajn. Když jdeme pracovat s veřejností, tak to je občas jako trošku náročnější, no, ale tak. No, tam to je jako možná potřeba ještě víc než na těch školách. Právě mě zajímá, jako jak to třeba vnímají i jako rodiče těch žáků, nebo případně pokud je ten kantor třeba jako politicky vyhraněný, samozřejmě teoreticky by neměl, že měl by být jako objektivní, ale protože takový to jako šíření fake news se spíš spojuje, já to ten termín strašně nemám ráda, ale jako s tou dezoláckou stranou jako politiky, tak jestli je vůči tomu taková jako reakce, aha, mladí liberálové nás přišli poučovat o tom, jak se šíří pravda, anebo jestli tady to nemáte? Minimálně. Jakože pokud se potkáme už s někým, kdo je fakt jakože za hodně názorově vymezený, tak jakože ano, ale tím, že se snažíme být jako striktně apolitičtí, nikomu neříkáme, co má číst, nedoporučujeme žádný zdroje, jakože to je za nás jako no go, to prostě neexistuje, nesmí to tak být. Tak se s tím setkáváme jako minimálně. No, to je super, já právě jsem, jak tak jako sleduju, že vždycky na tebe vzpomínám, když vidím nějaký to nejmenovaný třeba motivační řečníky na téma kritické myšlení, vždycky je tam odcitovaný jeden článek jako z Guardianu a to znamená, že je to automaticky validní jako validní názor, tak to mě vždycky jako fascinuje, že jak třeba jako i to, já to vidím i v té vědě, jak jako to citování je často jako zaměňovaný za to, že teda tak teďka už mám důkaz, že to je pravda, aniž by ten člověk třeba řešil, že ten článek i vědecky, ze kterého to může vycházet,
taky třeba jako chybná metodika nebo prostě špatný dataset, jo, jako těch bot i v té vědě se jako dělá spoustu, tak to vždycky jako na to vzpomínám, to je super, že nedoporučujete třeba jako četbu, to je paráda. Já bych se hrozně ráda, jestli ti nevadí, ponořila jako do detailů třeba toho, co vy nabízíte. Já vím, že my jsme spolu řešili tu právě třeba umělou inteligenci, deepfakes a tak, ke kterým se ještě dostaneme, ale jak vlastně vy máte strukturovanou tu vaši neziskovku a jak jako obsahově přistupujete k tomu tématu? Takže jestli tomu rozumím správně, tak se chci zeptat, co děláme na školách. Jasně, jenom já, to víš, znáš mě, já to musím říct komplikovaně, no, já bych jinak jako nemohla večer usnout. Na mě musíš pomalu, já mám doma 4letýho kluka, takže já to potřebuji překládat prostě. Ale to víš, antropolog, jako já mám víceméně titul z toho, že jako používám v komplikovaný slova, kde je to úplně zbytečný. Hele, tak na těch školách primární máme dva tematické workshopy. Mm-hmm. Teďka zjišťujeme, jestli to budeme rozšiřovat nebo nebudeme rozšiřovat na další témata. Ale v současné chvíli tak máme... Jeden je tematicky zaměřený na sociální sítě, jako ten informační prostor, a druhý je na, ty se týká informační záplavy. Což znamená jakoby ten prostor informační, jak se jakoby v tom zorientovat. Uh-huh. Co se týče toho prvního, tak tam řešíme primárně dopamin, nějaký závislostní chování, jak s tím pracovat, jak to vlastně poznat, že máme třeba nějakou závislost na telefonu a na sociálních sítích a vlastně kdy a jak k tomu dochází. A druhá část jsou teda algoritmy, a jakým způsobem to funguje, co u nás všechno ty sociální sítě vidí, všechno, že jo. Pak třetí věc jsou je teda algoritmy digitální stopa a poslední věc jsou nějaké sociální bubliny a že to asi jako není většinou, co s tím, jakože vlastně... jak se neuzavřít něčem, a kde se jakoby prostě sami sebe jenom poplácáváme po ramenou, a aby nás pak jako třeba nebolel nějaký náraz v reálném světě. A jakože snažíme se vyzdvihovat i ty pozitiva, aby to nebylo jenom prostě o tom, že všechny sociální sítě jsou špatný, a ne, jakože prostě teďka si povídáme přes sociální sítě a sociální prostě jakoby bez Instagramu bych jako často ani neuvažila, protože prostě jako vidím inspiraci a yes, konečně vím, co jako uvařím, dostanu jako to. A je to prostě spoustu typů, kamarádi, i ty sociální bubliny jsou jakoby občas hrozně fajn, protože třeba se vytvoří nějaká komunita, kdybychom si třeba jinak připadali jako úplně sami. A opuštěně, prostě nikdo nám nerozumí, a díky jakoby ty bublině máme jako nějakou oporu třeba. Tak to je jeden workshop a druhý workshop je o ty informační záplany, kdy řešíme primárně, proč nějaký škodlivý obsah vzniká, a jakým způsobem to může ublížit, a pak řešíme manipulativní techniky hodně. A co s tím, tak jakože záleží, kolik máme ještě času, ale máme tam právě jednu, máme tam aktivity právě na ty manipulativní techniky, kdy je jedna hrajou hru a musí se shodnout a jejich úkolem je získat, co, jakože hrajou se na manipulátory a jejich úkolem je získat co nejvíc sledujících a co největší dosah. A tím se vlastně jakoby, tím se vlastně oočkují. A až jakoby v reálu to není někdo bude zkoušet, tak mají větší pravděpodobnost, že to na něj, že to prostě odhalí. Hele, to je super. Já bych se trošku povrtala, jako vlastně ve obou, jestli můžu, ale třeba v tom prvním, my jsme tady měli... Vrtej. Zas víš co, archeolog, co mi zbývá. jsme tady měli v předchozí epizodě tak Andráš Kristof, který je z firmy Galaxis, která se věnuje vlastně jako webu 3 a jako gamifikaci společenského chování. A on říkal jako velmi zajímavou věc jako o tom webu 2, že vlastně původně ten internet, přesně jak říkáš, měl sloužit jako k tomu sdílení, že receptů, know-how, jako atd. A vlastně zvrtlo se to v takový dopaminový závod jako o attention a vlastně, že attention teďka rovná se value. A jo, to je prostě bys, když jako Babiš chce někam jako docílit jako svoji kampaní, tak vlastně tam dá i třeba jako hate content,
na který ví, že ty lidi budou reagovat jako blbě, ale i toho vlastně jakoby rozšíří. Tak jako to je jenom taková jako zajímavá poznámka. Ta další třeba, co teďka je hodně aktuální, jak chce USA možná jako zabanovat TikTok, takže vlastně nám nepatří ty data, co my na ty sociální sítě dáváme, že to vlastně všechno patří jako tomu, té obrovské technologické firmě, která ty data vlastně za nás jako spravuje a prostě jednoho krásného dne se může rozhodnout to prostě jako zavřít v určitý zemi a těch 2 miliony followerů jako úplně k ničemu. Tak to je jenom taková jako věc, kterou jako hodně řeším a zajímá mě z hlediska třeba toho dopaminu, jestli jste přišli na nějaký mechanismy, co používají ať už politické strany, jo, nebo právě jako by ty manipulátoři, kteří jako na ty lidi fungují evolučně. Jo, že prostě přijdu, otevřu sociální sítě, někdo mě tam gaslightuje a díky jako mým dopaminovým zkratkám, protože jsem prostě opice, tak to zafunguje. Jako jestli tady v tom se můžu trošku povrtat, jak to jako vypadá. Ale teďka za mě bude asi mluvit politický marketér, ještě jakoby starý. A myslím si, že to je o těch sociálních bubinách, že prostě musíš znát ty potřeby a strachy, na co jednotlivý typy skupin slyší. A prostě nasadit něco, co bude, jakoby, co bude rezonovat a ty uživatelé sociálních sítí na to budou prostě slyšet. A když bych dala příklad, teďka když teda sedím v Pardubicích, tak nevím, máme tady hokej a někoho na radnici a prostě jako teďka se vymýšlím a jdeme to úplně hrozně debilně. Prostě když vznikne nějaký článek o tom, že vyjde článek o tom, že pardubičtí hokejisti prostě, nebo radnice podporuje zkorumpované hokejisty něco, vymýšlím si, nevím, jak to je, tak to prostě bude mít jakoby velký dosah, protože prostě tady jakoby na tom regionu to prostě bude fungovat, protože se bude ozývat. A já už jsem to říkal a tohle, a vůbec měl bych on tady ten hokej zakázat. A vozlou se Hradečáci, no jo, teď jo, teď jen to tam zakažte. A bude se to takhle jakoby postupně šířit. A takže si myslím, že jakoby je, a nemusí to ani jakoby být v rozporu jakoby s tou bublinou, stačí jakoby je třeba utvrdit, že něco je špatně. Ty lidi na těch sociálních sítích. A pak už je to jakoby, to většinou funguje jakoby dost dobře. A obecně prostě emoce vyvolávání, nemyslí to být jako nutně vyloženě strach, ale třeba nějaký jako lehký zneschucení, prostě jakoby říct si, jako, že tohle to fakt jako nemá cenu tady a prostě fakt jako stojí na prd. A to školství a ty politici prostě jako a dáme tam to srdíčko, ten Mike, a když nás to hodně rozčilí, tak napíšeme i komentář. No jasně, no mě to právě připomíná vůbec, jako že se navrtáš vlastně do takový tý hospodský nálady toho národa, jak jsme, že i na tom našem školení, jak jsme řešili takový ty, ono to není nic novýho, že jo, jako hoaxy na lidi, že vlastně utvrdíš třeba v té konspirační teorii, jak to, no, jasně. Je to 1837, nebo kdy to bylo, jak byl ten hoax o tom, že se pozorovalo na tom měsíc, že tam jsou ty létající lidi, že jo, ty vodopády, nebo Wells, válka světů, lidi, jak jako už byli trošku vyukaný z těch mimozemštěnů, tak jako tak tomu vlastně jako okamžitě uvěřili a pak UFO se vidělo, tak to najednou jako takhle stouplo PS exponenciálně, všichni viděli všude UFO. Tak mě zajímá třeba z hlediska konspiračních teorií, jestli třeba teďka pozorujete, že nějaká jako opravdu jede, nebo že třeba nějak konkrétně radíte třeba konkrétně kolem konspiračních teorií, jako jak tady s tou tématikou naložit? Hele, s konspiracema moc jako na těch středních nepracuje. To je spíš na tu veřejnost. Tam to občas tak jako zarezonuje. A protože prostě na každém trochu pravdy trochu a je to občas takový jako náročný vysvětlit. Jakoby ne, nemusí to tak nutně být. A že je rozdíl mezi jakoby nějakým konspiračním myšlením, který jako se chytá každýho z tébla prostě a dává si to tak jako dohromady toho jednorožce versus jakoby nějakýho podezřívavého přemýšlení, kdy ten člověk je ještě ochotný prostě jakoby si uznat, že je v nějaký slepý uličce a není to jakoby s cílem prostě najít nějaký spiknutí, ale že jako prostě tady mi tohleto třeba něco nehraje, můžu se v tom vrtat dál. Ale tohleto jako za mě osobně to je jakoby spíš práce tohleto novinářů, detektivů, než jakoby
zmiňujeme tady konspirační teorie a veřejnost. Všímáš si třeba jako nějakých trendů za poslední dobu, kde třeba ta veřejnost začíná reagovat trochu jinak, nebo jako, že ta vaše práce se vám jako začíná vyplácet v tom, že třeba vidíte, že ty lidi začínají ty informace jako absorbovat trochu jinak? Ale trend obecně asi si jsem zatím moc nezaznamenala. Čeho jsem si všimla, tak je obecně odklon od takových těch jakoby tradičních médií, že hlavně jako u mladých lidí tak sledujou na Instagramu žurnalistický influencery nebo něco takového. Místo než aby zapli televizi a zprovali svůj večer, tak prostě jako radši jsou na tom Instagramu. Mm-hmm. A další věc, který jsem si všimla, tak je proměna té dezinfoscény. Mm-hmm. Jakože od chvíli už není tolik řetězových e-mailů, přesouvá se to na Telegram a na WhatsApp. Mm-hmm. A navyšuje se video content. Takže jakoby už to není takový, už vlastně jakoby ten manipulativní obsah se taky vyvíjí a zlepšuje, aby to bylo jakoby, aby to nebylo tak jednoduché na to odhalení. Mm-hmm. Už to prostě nejsou zlatý a dobrý časy, kdy přišel řetězák s kapslokem a prostě bam, jedno jasný. Jo. Teďka to jasný. Je právě jako, že už to je prostě jakoby skrytější. A ne vždycky to je jako první dobu jakoby fakt jednoduše odhalitelný během nějakého 5-minutového fact-checkingu. To je prostě jako podstatně náročnější. Mm. Hele, k detekci tady toho, tak to se taky ještě dostaneme. Se schovávám pod škatulku obecně AI a generativní algoritmy. Ale zajímá mě právě ještě, jak jsi zmiňovala to, že se proměňuje vlastně ten způsob té medializace těch zpráv, že předtím to bylo, že nigerijský princ tě žádá o několik miliard a teďka je to, že to samozřejmě jako funguje úplně jinak, lidi konzumují jakoby jiný druh obsahu. Ještě mě vlastně zajímá, jestli třeba ty lidi třeba preferují nějaký jiný sociální sítě, víš, jako jestli třeba jsou víc jako na Facebooku, jestli různý skupiny lidí jsou jako na různých sociálních sítích, jestli se začíná jako i trošku profilovat ta populace nějakým takovýmhle způsobem segmentovat. Já mám přehled jako nejvíc do těch maturantů, takže jako nejsem schopná úplně 100% pokrýt celou populaci. Mm-hmm. Facebook je mrtvej. Jo. Jakože tam funguje nejvíc Messenger, občas nějaká jako událost, tak jako probubla, protože jakoby na Facebooku se dají dělat události s odkazem, což na Instagramu úplně nejde. A hodně jako prostě TikTok. To je jako tam moc tam jako není moc co řešit. To ten TikTok, jako ten mě absolutně fascinuje. Já jsem, jak jako ten Instagram používám, tak už to mám jako relativně vytuněný, že mi tam chodí jako ty jako historický jako mýmy a tak. I když teda jako musím říct, že mě fascinuje, že já jsem měla na Instagramu ban za to, že jsem udělala reelsko o bitvě u Stalingradu a potom jsou to taky ty OnlyFans jako modelky, jakože this is my ass a já říkám to a tu nezabenujou a můj Stalingrad mi zabenujou, tak jako z toho jsem vždycky trošku jako nešťastná. Ale TikTok, tak mě právě třeba zajímá, jak to bude pokračovat, že tím, že je to strašně spolitizovaný, tady ta platformizace, že je to prostě čínská záležitost, tak už to řeší Amerika. Jak to třeba, jak vy jako spolek, jako z Volsi Info, fungujete třeba v rámci nějakých regulací, v rámci třeba Evropské unie? Jako přicházejí nějaké regulace z hlediska jo, jako fake news nebo moderování obsahu na sociálních sítích? Nebo tlačí se třeba nějak na giganty? Já si myslím, že to tlačí, že tam je teďka bych ti kecala, to bych se musela podívat a omlouvám se, že to nevím. No prosím tě. Evropská komise to řeší hodně a jsou tam nějaké jakoby věci ohledně Facebooku a ohledně jakoby hlavně toho sběru dát, jakoby co všechno a zhruba kam to tak jako jde. Takže taky GDPR prostě na steroidech, že se teďka jako řeší, jo, jasně. Jo, doufám, že jo, řeší se ten AI Act a co a jak s tou umělou inteligencí. A nevím, jestli právě jako umělá inteligence teďka neočoupla ty sociální sítě trošku jako zase do pozadí, ale
No, ona, víš co, ona je jako otázka, jedna věc, jak to bude vypadat na papíře, druhá věc, jak to bude vypadat v reálu. Ale no, ty právě. Jsi udělala krásný oslý můstek jako do umělé inteligence, že najednou vlastně to, že jako už že se to posouvá samozřejmě raketově dopředu v rámci týdu, jako že to vypadá důvěry hodně, že jo, ten videoobsah dá se prostě překládat jako ze švédštiny do češtiny úplně v pohodě, že jo, vezmeš prostě sample hlasu a boom, a máš prostě z toho 20 jako jazykových verzí. Tady to taky zakomponováváte do vašeho kurikula? Zatím ne. Uh-huh. A zatím si jedeme sociální sítě a práci s informacema a řešíme, jestli to nadspeme do těch workshopů nějakou jako pokoutně, nebo jestli bude jako celý nový workshop na sociální sítě. Teda na umělou inteligenci. Mm-hmm. Protože právě, jak jsi zmiňovala, a to je ta druhá věc, ve které bych se chtěla trošku provrtat, ta zahlcenost vlastně tím prostorem vůbec jako informacemi, protože se to na tebe valí jako ze všech stran, že je hrozně těžký vyhodnotit, co a jak. Jako mně se taky kolikrát stane, že chci sdílet jako něco archeologického, pak zjistím, počkej, ale jako vlastně třeba tady o té civilizaci toho moc nevím, tak jako si musím jako vždycky dvakrát popřemýšlet, jestli to není bullshit, takže sama se jako přistihnu. V tom druhém workshopu, co děláte na tu zahlcenost informacema, jakou tady to má strukturu, čemu tam se věnujete? Tam se teda primárně věnujeme tomu, že uvěřit nesmyslu je hrozně jednoduché. Že prostě jakoby, nevím, Albert Einstein propadal z matiky, jo. Je takový, jako že tam máme na začátku, tam máme kvíz, jsou tam různý fanfakty a spousta lidí je prostě přesvědčená o tom, že prostě Albert Einstein propadal z matiky a přitom byl druhý nejlepší ve třídě, jako kdysi, jo. Jasně. A je to vlastně jenom, tahle ta zkratka, to myšlení je o tom, že v Německu mají prohozený to známkování, že je prostě 5 z 5. Jasně, tak to je hezký. Což je prostě, jako by úplně... Tak to jsem nevěděla teda. No, ale pak, když se to namotá na, na věci, které můžou mít reálný dopad, na zdraví, finance, vztahy, tak pak už to tam je takový jakoby náročnější. A my teda na tom workshopu řešíme, proč někdo tvoří škodlivý obsah, a že to občas může vzniknout prostě jako vtipek. Jasně. Jo, jakože prostě, a pak když se to vytrhne z kontextu, tak to někdo bere jako fakt a vzniká hysterie. A že tam prostě může vzniknout chybu, protože novináři jsou taky jenom lidi. A že stačí se zpomalit video, aby politička vypadaly, že jsou prostě na šrot v televizi. A že jakoby těch důvodů, proč někde něco může vzniknout, je strašně moc, a proto je jako fajn a k nějakému obezřetnějšímu a zodpovědnějšímu přístupu, než prostě dám to share. Jasně. A, tak to je jedna věc. A pak tam řešíme teda tu hru, kde si hrajou na ty manipulátory a snaží se prostě naklikat a prostě zmanipulovat co největší masu lidí. A tam ta hra teda není naše, což je škoda, ale co už... Jmenuje se Go Viral a je to o covidu, že došel toaletní papír nebo něco tak jako, že lehce bizarní příběh, ale že prostě tam si člověk zaplatí si boty a najednou mu to vystřelí a prostě celý dosah prostě to, a že je potřeba využívat autority, aby jakoby tomu lidi víc věřili a takový prostě drobnosti. Na který se jako často prostě zapomíná, no? Jakože v tom je v tom kontextu. A pak řešíme, jak teda co s tím, co se dá třeba i dělat s tou mediální, nebo jak prostě co dělat s tou situací, že se prostě šíří občas jako nesmysly a nebezpečný nesmysly. A tak tam právě řešíme, s jedněma studentama jsem dělala svodku různých jako řešení, zákony, nějaké zakazování,
mazání obsahu, vzdělávání, co má, jaký plusy, minusy, jak, co se s tím dá vlastně dělat. Mm-hmm. A kdybys měla, ty jsi zmínila covid a vlastně od doby covidu, tak těch příležitostí globálních vlastně k dezinformacím, přesně ať už říkáš, ať už z plezíru, že prostě lidi se nudějí a vytvoří si urban legend, nebo ať už jako z nějaký politický motivace, tak jako těch příležitostí bylo spoustu. Takhle jako našemu běžnému posluchači, co jsou nějaký tipy a triky, já chápu, že se takhle jako nedá jako lehce jako zesumarizovat, ale co bys jim jako doporučila, na co si tady v tom dávat pozor, samozřejmě jako jen tak bezmyšlenkovitě nezdílet, ale jestli třeba vidíš jako nějaký nejčastější chyby, co lidi dělají. No já si myslím, že jako a to platí i na mě, že se občas prostě zbytečně rozčílim. Že prostě jako, že náš hlavní bod, co tam je v tom zodpovědnému přístupu k informacím, tak je dýchat. Prostě několikrát se nadechnout, vydechnout, jít dělat na chvilku něco jiného a ty emoce se mnou fakt jako hrozně zamávají a chci to prostě sdílet úplně všem, ať už v dobrým nebo ve špatným. Třeba mě takové kamarádka nazdílela kdysi dávno příběh o tom, že mladíci v Santiago dali marihuanu do kadidelnice a že prostě světovali celý kostel. A prostě, haha, ty jsi dobrý, co? A prostě, random jméno Maruško, ty jsi to nedočetla do konce. Prostě tam na konci toho článku je prostě, že ten článek je celý vyfabulovaný a že by to vůbec nikdo neměl šířit. Jo. No. No, a takže prostě dýchat. Dýchat a trénovat to. A ono se i stává, že když i člověk moc dlouho na sítích, tak je trošku pod stresem a zapomíná dýchat. Což jakoby to fyziologii ještě zhoršuje, takže fakt jako si dávat pozor na to, že jako video s koťátkama, tak i vydechnout. Jasně, jasně. Tak to je jako moje ultimátní rada, prostě dýchat a dávat si pozor na to, co se mnou, jaký obsah dělá. A dávat si pozor na to, co komu jako přeposílám. No, nenechat se strhnout, to je pravda, hele, to máš absolutní recht, já se často nechám uníst v emocích, konkrétně zase, jako tam hraje tu roli ta antropologie, ale jak jsou takový ty baťuškáři, jak jako takový ty, hej, pojď se mnou batikovat tričko a budem tady prostě jako v džungli a hlavně s těma místníma tady budem hrozně autentický. Já se vždycky strašně rozčílim, ne, ty jako travel influencery a vždycky tam jako třeba něco napíšu. A pak se strhne prostě jako smršť třeba jako 150 komentářů a já říkám, já jsem tak blbá, protože oni tady to třeba dělají cíleně, že jo? To je takový ten až jako hate content, že tím, že jako na to ty lidi reagujou, tak vlastně oni doufají i třeba jako, že negativní reklama je dobrá reklama. A pak já říkám, já blbec, tak jsem ještě přispěla k tomu, že jejich batikovaný tričko uvidí o 100 000, nebo to ne, takový dosah samozřejmě nemám, ale 12 lidí víc než normálně. Ale taky uvidí i ten tvůj komentář. No, to je pravda. Ale jako všimla jsem si to, že teďka v Americe to jede s takovýma těma, ty jsi zmiňovala recepty na Instagramu, a tak ty úžasně vaříš, ale jsou to taky ty paní, třeba prostě z toho Dallasu a tak, a ona dává všechny ty syrové věci jako do jednoho takového toho alobalového tentočky a pak to prostě jako tam kydá, je to nechutný a oni normálně s jednou dělali rozhovor a ona říkala, no, já to dělám schválně, protože já vím, že se lidi budou třeba italovat, že se budou rozčovat nad tím, jak tady děláme jako těstoviny a že mi tam prostě půlka Itálie bude psát a tím, že mě vlastně budou nenávidět, tak tím to dostane jako ten dosah. A vrací se zpátky vlastně k tomu, k čemu sklouznu ten web 2, že jako attention je value, i když by to tak jako úplně nemělo být. Hele, zeptám se ještě na pár posledních věcí a pak tě nechám jet zpět do tvé drahé Holomouce. Co se týče vlastně třeba politiky, tak já vím, že ten politický marketing neděláš, ale jaký jsou taky třeba triky oblíbený politickými stranami v rámci marketingu, nebo víš, na co by si lidi měli dávat pozor, ať už jako jsou na jakýkoliv straně barikády? Na strašení. To mě, mě to hrozně irituje. Prostě takový ty jakoby rozdělování společnosti na prostě ty špatný a ty dobrý. Strašení, rozdělování, nasvalování viny, že jakoby za všechno může XY. Takže to mi přijde takový jakože hrozně velký sploštění a celý tý diskuze, že prostě buďte dobro nebo zlo a
jakože je fajn udržovat nějaké jako hranice, ale ne... když to řeknu na plnou pusu, prostě válka na Ukrajině, tak agresorem je Rusko. Mm-hmm. Tečka. Tam jakoby není moc kam dál se jakoby pustit. Tam není kam jakoby o čem diskutovat. Mm-hmm. Ale jestli za naší současnou situaci ve školství může Babiš, Klaus nebo Fiala, mm-hmm. tak jako to je nebo nějaký ministr, mm-hmm. tak to už je jakoby podstatně jakoby těžší, nebo jestli za to může 40 let jako 40 let v totalitě, jakoby to už nejde jakoby tak, nejde tak jednoduše ukázat prstem na to, kdo to může. Mm-hmm. No, to prostě může. No, jasně, no, to máš pravdu, jako že ta polarizace na těch sociálních sítích je hrozně, hrozně jako zajímavá. Zároveň teďka si bylo v Oxford Union, tak byla debata o tom, že by se měl, že tam jsou vždycky ty debaty, jako tento tým jako věří v to, že by se Ukrajina měla jako snažit o mír. A mně vlastně přišlo jako hrozně zajímavé, a že byla propozice, opozice, a mně přišlo jako zajímavý, že vůbec jakoby to téma přichází na přetřes, ale tam se právě znova jako zapojili samozřejmě jako emoce lidí, což se nedivím, jo, samozřejmě to jako chápu, že vlastně jsou třeba témata, a to je i jako antropologicky zajímavý téma, který jsou prostě tabu v té společnosti, že se jakoby rozebírat jakoby nemůžou. A přijde mi, že právě i takový to odsuzování, že jako buď jako pražská kavárna versus dezoláti, nebo ať už se to jako nastřelí jakkoliv, že vlastně ta společnost je tak strašně rozdělená, že si musíš jako vybrat tu stranu té barikády, nemůžeš změnit názor, nemůžeš říct prostě nevím, jo, jsou třeba nepřípustné debaty na některé témata, teďka třeba, jo, nemyslím zrovna Ukrajinu, ale jako na spoustu jako senzitivních témat, které by mohly být jako přínosný, že chápu, že potom, když se jako k tomu ještě přidá umělá inteligence, ta netransparentnost třeba těch algoritmů, což vím, že je něco, co se teďka řeší v rámci toho AI Actu a úplně nepřebrané množství informací, které nemáš v životě za svůj život jako možnost vůbec jako si projít, takže pak to dělá jako úžasnou paseku v hlavách lidí, kteří jsou dělaný prostě na savanu a na pazourky a na mamuta ano. Maximálně. Jo. Já jsem chtěla, jako, že ono to vlastně, já mám na ještě ty sociální sítě, přijde, že to zveličují to rozdělení té společnosti. Že vlastně to nemusí být jakoby fakt tak jako diverzifikovaný a vlastně to, co jakoby ukazují data, tak i míra lidí, jestli jsou, jestli věří, či nevěří nějakým konspiracím, tak jakoby to je naškálované. A že některé typy prostě rezonují víc, některé ty konspirace prostě a pak některý míň, pak je spoustu lidí úplně apatických. A je 16% populace, který jako si říkají, něco na tom bude. Ale je to jako, že prostě pokrčí rameny, tak no to možná něco bude, ale víc jakoby se to nešťourají. A pak jsou zase jakoby zaplžený jakoby odpůrci konspirací, který podle jako mě jsou to ty lidi, kteří prostě nadávají prostě do těch všech jakoby dezolátů a zavírají si tím vlastně jakoby cestu. Jakoby k té diskuzi. Takže vlastně, no právě. Takže já třeba proto mám ráda i ty diskuze s veřejností, že jakoby tam přijde někdo, kdo mi říká, že jako se letná, že se ledovce nezmenšují. A snaží se jakoby zjistit jako proč. A proč vlastně jako, proč jsou vlastně o tom jak přesvědčení, že jako jo, že na pohodě, že jo. No, jasně. Ono totiž jako často, já jsem taky jednou byla v taký archeologický zapálený diskuzi, tam jsem nevydechla, kde mi někdo jako vyprávěl o tom, jak pyramidy postavili mimozemštění. Já jsem se samozřejmě rozčílila, že jo, jako ze své pozice. Ale pak on se zeptal na úplně super otázku, vlastně, a kde řekl jako, a jak oni je teda jako stavili? A no shit. Počkej, jako já jako ne, že bych nevěděla, ale vlastně jako nevím, nepamatuju si žádný zdroje. Nepamatuju si, jo, jakože člověk jako to má nějak jako načtený, ale jak jako je to třeba něco, co prostě jako neřešíš každý den, jenom prostě víš, jakože seš a priori naštvaný jako na ty lidi s těma mimozemštěnama, ale potom, když jako vlastně máš obhájit tu svoji vlastní pozici, tak ze sebe nejseš jako v ten moment schopný vysypat jako, a to jsem archeolog a jsem na to hrdá, pak jako takhle základní věc, jako člověk najednou na místě je úplně jako vyplesklej, tak je
zajímavý jako spíš než na ty lidi tlačit jako proč to tak jako není, tak spíš se jich ptát jako třeba proč to tak je, no, a proč se to myslí, jako udělat ten argument pozitivní. Hele, Kaťo, ještě jak říkám, propustím tě z peronu a z tvé Potěmkinovy vesnice Pardubického náměstí. Zeptám se tě s tvým svolením, tak mi tady pod ten díl, já bych tam ráda dala nějaký jako odkazy na užitečně, já vím, že vy nezdrojujete, ale samozřejmě na to, co děláte vy, abyste se na to mohli podívat. Zároveň tam přidám link na Sodomáka jeho digitální sebeobranu, protože v tomhletom světě je dobrý minimálně svoje data mít pod palcem, protože už nemůžete věřit nikomu, tak si trošku učesat jako svůj vlastní kyberprostor a zároveň link na Elements of AI, kde se můžete vzdělat v základech umělé inteligence, tak to všechno hodíme tady pod ten díl. A Káťo, pro tebe jsem se chtěla zeptat, jestli máš pro naše posluchače, že my vlastně se věnujeme tématu technologie ve společnosti, tak nás zajímá, jak technologie a společnost se prolíná, tak jak to vidíš vlastně ze svojí pozice, jestli máš pro lidi nějakou finální mantru. Wow. Teď je tvůj Gandhi moment, rozumíš? Nebo teď prostě promluv k národu. Tak to jsem se měla připravit podstatně líp. Já si myslím, že nejdůležitější je fakt to dýchání, že prostě jsme jenom lidi, pleteme se, jsme omylní, naše hlava je si zahlcená nejrůznějšíma upozorněníma, mailama, sociální sítě tam prostě jsou až někde jako na konci, takže na té naší palici toho je prostě moc. Takže je fajn prostě dýchat a nehejtovat se za to, že občas někde nazvíme nějakou pitomost, může se to stát, prostě děláme chyby, důležitý je se z nich prostě nějako poučit a občas mrknout na nějaký ty zdroje, taky není nějakou úplně na škodu, ale zase jako na tom, jako být si vědom i toho, co to se mnou dělá a nepropálit na tom prostě roky. No, nechat se strhnout do hurakánu informací, které stejně nemáme nikdy možnost občas se jako zkontrolovat. Jako prostě spoustu věcí prostě nevíme. A taky nevíme, no. A to je v pořádku. A je to v pohodě. Prostě když taky budeme vidět třeba později. Řekla jsi to krásně, mě se úplně s povídáním s tebou se mi úplně odlehčila hlava, protože dámy a pánové, je skutečně v pořádku něco nevědět, zrovna se v ten moment nerozhodnout, být v klidesu a jít se vydejchat do lesa a to říkám já mám technologie fakt ráda a nekoukat furt do toho telefonu, to je hrozný, ona babička s maminkou měli pravdu, protože mi to furt říkali, já vždycky ne, je to super, tam jsou všechny informace, ale oni taky vědí, co říkají. Dámy a pánové, to byla Kateřina Kimple, spoluzakladatelka Zvol si info. Určitě se podívejte na informace, co hodíme zde pod tuto epizodu a určitě se podívejte na to, co Káťa dělá, protože je to bomba a s celým týmem hrozně válej a teďka je čeká nová část vašeho kurikula, což bude zaměření na umělou inteligenci možná. Natio. A co Natio. Mě taky moc zajímá, to se podívejte zase na video s Andrášem, jak může Web 2 být transparentním tím, že některé zápisy se budou dělat na blockchainu, že když už někdo udělá nějakou botu nebo někde zalže, tak je o tom třeba nějaký transparentní záznam, takže jak se může využívat AI a blockchain v tandemu, aby byla transparence přenosu informací větší, tak na to se podívejte na epizodu 2.1 a 2.2 s Galaxisem a zde pro Káťu, tak se můžete podívat na celý ten sociopoliticko-kulturní kontext informací. Káťo, já ti moc děkuju, bylo to super, hlavně se v pořádku dostaň k synovi domů a vidíme se v muzeu vlaků. Vidíme se dřív, vidíme se v Brně na debatě. Vidíme se v Brně na debatě 9.5. Je to pravda, tak se budu moc těšit. Je to pravda. Tak jo, my taky moc děkuju za pozvání. Moc děkuju, Káťo, měj se krásně, díky, ahoj. Děkuju taky, ahoj.